Další sociální problém, že jo? Můj jazyk lásky je dostávat dárky. Být skromná pro tebe nemá absolutně žádný benefit. Byla jsem na pařížské. Byli jsme přítelem na pařížské. Pojem nemakačenko si prosím vymažte ze slovníku. Mám velkou potřebu se vyjádřit. No, to já taky. Vytvořila jsem Tereze takový trapný intro, jako je ona sama, takže se to k ní náramně hodí. Každopádně koukneme se tady na záznam ze streamu, kde se opět povyšuje nad lidma, co chodí do normální práce, jo? A se potom mohla zase ptát, proč se povyšuje a že to není pravda a chce nějaký vysvětlení. Takže nejdřív máme na začátku nějaký kecičky okolo, abyste byli v obraze, jak vlastně tady ta debata opět vznikla. Na to, kolik má Tereza práce, jak říká, tak tráví na TikToku hodně času. Měl by se Jimmy bát své konkurence. Tomovi říkáš, co má dělat, ne? Ne, já neříkám Tomovi, co má dělat. Jak se to říká? Jo, muž je hlava, žena je krk. Jo, jakože třeba řeknu Tomovi, že ano, chtěla bych toto, ale je nakonec na něm. Jo, jak se k tomu postaví a jestli mi to jako splní brzo nebo jako později. Tomáš má svobodnou vůli v tom, jestli to splní dřív nebo později, ale nemá svobodnou vůli v tom například rozhodnout, že nechce. To tam vůbec není slyšet, nic takového Tereze nepřipadá v úvahu. Dřív nebo později OK, ona si počká, ale běda, jak to nebude vůbec. Ale rozhodně jako neříkám, co má dělat. A jestli myslíš jako ten mentální coaching, tak jako doporučení jo, ale více variant, není to rozkaz. Když jsi řekla, že tvůj standard je 1 milion, že jinak bys nebyla šťastná, takže nejsi šťastná. No, šťastná. Jako jsem vděčná, to jo, ale spokojená určitě nejsem. Já tomu nerozumím. Na sociálních sítích se chvástá, jak žijou spokojeně, jak jsou šťastný, jak nemusí koukat na ceny, jak jenom cestujou. Podle mě tohle je právě to manipulativní chování, kdy Tomáš sedí na streamu a všechno to slyší a ona tohle schválně říká, aby on se ještě víc snažil. Ten kluk pro ní dělá doslova všechno. Tereza se vůbec nepředře, nemusí vařit, nemusí uklízet, nemusí dělat nic. A ona na oplátku pořád mluví o tom, jaký to nestačí. Ty se máš jak princezna. To je pravda, ale za jakou cenu? Za cenu toho, že ničíš jinýho člověka, který si to ještě ale neuvědomuje. A to jenom proto, že jste spolu už 8 let a on ještě nepoznal jiný vztah, jak se jiná žena správně chová ve vztahu, jaký to je, když ta žena pro tebe dělá takové ty běžné věci. Proto on s tebou pořád je, protože nepoznal nikoho jiného a standardy si nastavila ty. Spokojená nejsem. A já spokojená budu, jak budu mít miliardy maximálně. Protože jsem velmi ambiciózní. Kamilko, děkuji moc za tu šipečku. Popular. You're gonna be popular. A co když se k tomu nepostaví, jak chceš, to je problém. No, my s Tomem máme stejné myšlenky úplně, jo, stejné názory na život, takže se k tomu vždycky postavíme stejně. A to je přesně ono, ona vůbec nebere v úvahu, neexistuje ani 1%, že by Tomáš měl jiný názor. Ona prostě automaticky řekne, že Tomáš myslí stejně a všechno vlastně je de facto podle ní, protože Tomáš jí všechno odkejve, protože tohle není normální, aby prostě nedává Tomášovi vůbec žádný prostor na to mít jiný názor, takže no nic, jedeme dál, ať se dostaneme k tomu hlavnímu tématu tohohle videa. Můžeš být spokojený jak bez peněz? Ne, já ne. Já nemůžu být spokojená bez peněz. Ne, vůbec. Já nemůžu být spokojená bez peněz. Každý potřebuje nějaký peníze na ty základní věci, jako je jídlo, bydlení, postarat se o děti, prostě základní chod jakoby našeho života, něco prostě stojí, bohužel je to tak. Ale proč to já? Kvůli tomu nejsi výjimečná. A víte co, ono hodně lidí třeba mě kritizuje za to, že pořád jenom mluvím o penězích a všechno, jo? Ale o čem se jako baví normální lidi? Jako normální, jako běžní, nebo jako chápeme se, jak to myslím, jo? O čem se jako takový lidi běžně baví? My vedeme takový ty klasické konverzace, třeba co budeme vařit,
nebo co je potřeba uklidit, zařídit a tak, ale víme, že to neznáš. Tereza totiž na jednom streamu říkala, že se vlastně inspiruje ten svůj mindset holkám z Dubaje, jenomže ty holky většinou dělají escort a ty luxusní záběry z těch apartmánů, ty výhledy, je většinou potom, co doskákali na nějakým starém miliardářovi teda, jo, který leží, doufá, že nedostane infarkt a musí si odpočinout předtím, než jde najít peněženku, že jo. Jenomže ty ženy jsou úplně jiná kategorie, tím já neříkám, že Tereza je hnusná nebo ošklivá, do vzhledu já se nenavážím, ale jsou to úplně jiný typ žen, co si budem povídat. Ale v Německu by se uchytila dobře, si myslím. Taková děvčata většinou svoji profesi schovávají právě za trading, jako tady třeba Terka, že jo. Ta taky říká o tom, jak investuje nějaký trading a takhle, akorát není schopná nám o tom nic víc říct, takže je to dost nepravděpodobný a schovává to místo toho za pojistky, protože je to tady v Česku asi více uvěřitelný, že jo, nebo nevím. Netvrdím, že Tereza dělá escort, aby bylo jasno, ale inspirovat se zrovna takovými ženami, když si v 8letém vztahu. Možná o dětech? Že já děti nechci. Jo. Nebo o počasí. O čem se jako lidi baví normálně? O penězi určitě ne, no, ale mě by zajímalo jako o čem jo. Takže lidi, teď mluvím na vás, co třeba prostě klasicky chodíte do práce, jo, stačí vám, že máte domeček, že máte dítě. O čem se běžně bavíte doma? To by mě zajímalo. Byla by si šťastná ze 40 000 měsíčně a funkční rodinou? Ne. Ne, vůbec. Absolutně vůbec, to bych byla velmi nešťastná. Mně přijde smutný být jak Mr. Krabs a vidět jenom dolary, když je tolik krásných věcí, co si užít. No, když máš ty dolary, tak si užiješ krásné věci. Jestli chceš letět na Maledivy, potřebuješ k tomu dolary. Mimochodem, rychlá vsuvka, Tereza má nový účet o cestování. Cestování bez rozpočtu. Ještě má v popisku napsaný neřeším ceny. To je přesně to vychloubání, který všichni řeší a Tereza ho popírá. Tereza se vždycky diví, když ji někdo obviní z toho, že se vychloubá, že to není pravda. Jestli chceš vidět hory ve Švýcarsku, potřebuješ k tomu taky ty dolary, jo, jakože... Je pravda, že nějaký ty základní peníze člověk potřebuje jak na běžný život, tak i na nějaký to cestování, co se týče jídla a nějakého ubytování, ale tady jde opět o to vychloubání. Zase. Na každém streamu, na kterém jsem, když streamuje Tereza, tak pokaždý, když jí tam někdo napíše, že se vychloubá nebo povyšuje, vždycky nechápe důvod a vždycky chce vědět, kde, kdy a proč si to lidi myslí. Já si myslím, že nám to ukazuje dost jasně. No nic, tak se mějte zase jindy.